Teď jste na řadě vy. Usmál se sympatický důchodce na mladou atraktivní ženu. Váš otec už je na druhé straně a čeká jen na vás, pokračoval stařík. Obě jeho věty byly dvojsmyslné. Mladá žena si myslela, že mluví o nelegálním přechodu hranice, on však plánoval její vraždu. Takže ahoj, já jsem Eduard Birke a vítám vás u dalšího videa. Dneska se společně podíváme na zoubek jednoho možná z nejvíce zajímavých vrahů Československa. Mně nezbývá nic než říct, pohodlně se usaďte, dejte si něco dobrého, třeba čaj, k jídlu bych dneska nic nedoporučoval, a jo, jdeme na to. Hubert Pilčík se narodil 14. října 1891 v Novém Hrozenkově. Zemřel 9. září 1951 v Plzni. Pracoval v Plzni ve strojírenském podniku Škodovy závody na pozici zámečníka. Oženil se s o 11 let mladší Antonií Kroupovou, jejich manželství zůstalo bezdětné. Manželé Pilčíkovi bydleli v Senci u Plzně. Hubert zde měl velmi dobrou pověst. Sousedé ho měli rádi a na první pohled působil jako hodný strýček. Každý, kdo ho znal, nemohl o něm říci nic špatného. Byl známý jako bylinkář a milovník přírody. Zdá se, že jsem vám právě popsal docela milého chlápka, jako je třeba váš soused. Omyl. Popsal jsem vám sériového vraha, který byl usvědčen z 5 vražd. Obětí bylo ale dost, možná víc, neví se to přesně. A je tak možné, že Pilčík je vrahem s největším počtem obětí v Československu. Své vraždy páchal mezi lety 1948 až 1951. Státní převrat, který proběhl mezi 17. a 25. únorem 1948, byl hlavním důvodem masové emigrace občanů z území tehdejšího Československa. V té době lidem, kteří chtěli utéci přes hranice, pomáhali takzvaní převaděči. Jako převaděč se v právu označuje člověk, který zpravidla za úplatu doprovází jiné osoby při nelegální cestě přes takzvanou zelenou hranici, čili přes státní hranici v prostoru mimo hraniční přechod. Jeho úkolem je využít znalosti terénu a případně i činnosti ostrahy hranic k úspěšnému převedení osoby nebo skupiny osob z území jednoho státu přes hraniční pásmo do vnitrozemí druhého státu, aniž by si toho všimla pohraniční policie kterékoliv z obou zemí. Hubert Pilčík právě takovým převaděčem byl. Využíval touhy lidí dostat se na svobodu. Slíbil, že je převede přes státní hranici, ale pak je odvedl jenom na temné místo, kde je zabil a okradl. Doma měl nakradený malý zbrojní arzenál, do nějž patřil samopal Sten, rakouská pistole značky Rod Steyr, ráže 8 mm, československá pistole CZ, ráže 7,65 mm, anglický revolver, německý výsadkářský nůž s vysouvací čepelí a obušek s kovovým jádrem. To vše si nejspíš nakradl hned po válce. Pilčík nezabíjel všechny, které převáděl. Nechával žít převážně ty, které neměl o co okrást a skutečně převedl. Druhým důvodem byla již zmiňovaná dobrá pověst a důvěryhodnost. Pilčíkovo řádění bylo dlouho bez povšimnutí. V první třetině roku 1951 se však odehrál sled událostí, který vedl k vrahově konci. Web Kriminalistika.eu má případ Huberta Pilčíka a celkově ten sled událostí, které vedly k jeho dopadení, hodně hezky zpracovaný. Určitě se na ně podívejte, pokud vás to zajímá dopodrobna. Odkaz je dole v popisku a teď je budu citovat. Ve večerních hodinách 6. března 1951 vypukl v opuštěné hájence Lipovka v blízkosti malé obce Nekmíř v tehdejším okrese Plzeň požár. Následující den při ohledání požářiště byly nalezeny značně ohořelé části lidského těla. Vzhledem k vysokému stupni ohoření tkání a kostí mrtvoly vzniklo podezření, že tělo neznámého člověka bylo polito hořlavou látkou a zapáleno. V blízkosti ohořelé mrtvoly se pak nacházely předměty, které se i přes vysoký žár neroztavily. Jedna velká kovová přeska od pánské obuvi, k
kovová výstuha do límce pánské košile a střepy skel dioptrických brýlí. Na krku mrtvoly byla nalezena část řetízku, jehož články měly tvar obdélníčku. Z těchto nálezů vznikla domněnka, že se jedná o pozůstatky muže. O co se ale přesně jednalo? A jak vlastně požár souvisí s Pilčíkem? Jedním z Pilčíkových obětí byl plzeňský obchodník a amatérský fotograf Emanuel Balej se svou dcerou Renátou, kteří i s neteří Danielou chtěli uprchnout přes hranice. Emanuela Baleje Pilčík 6. března 1951 v hájence Lipovka omráčil úderem do zátylku. Poté jej polil motorovým olejem a zapálil. Při pitvě byly v žilách nalezeny stopy po varu krve, což prokázalo, že Balej uhořel zaživa. O 11 dnů později pod stejnou záminkou vylákal Renatu Balejovou do lesního prostoru za obcí Senec. Jeho dceru Renátu pak Pilčík v lese omráčil pytlem s pískem, následně ji uškratil a poté zahrabal v malé lesní pískovně. Tady přesně nevím, jak to bylo, protože web kriminalistika.eu to tvrdí trošku jinak. Ten tvrdí, že Pilčík ji obuškem několikrát udeřil do hlavy, omotal ji kolem krku provaz, do ústí nacpal roubík a pak zahrabal do písku. Tak tady bych asi věřil webu kriminalistika.eu, ale klidně mě opravte v komentářích. Její zavazadla a osobní věci si odnesl domů. K oblečení a obuvi se vyjádřil tak, že je dostával od lidí, které úspěšně převedl přes hranice. Dne 20. července téhož roku děti, které šly nazbírat písek k drhnutí špinavých hrnců, našly v lesním masívu obce Senec lidskou nohu. V mělkém hrobě se našla polonahá mrtvola ženy ve věku kolem 30 let v pokročilém hnilobném stádiu. Kolem krku měla ovázaný provaz a z úst jí vyčníval roubík. Do identifikace těl však své příbuzné rodina nehledala. Proč? Nález těl Balejových vyšetřovatele dovedl k příbuzné, která své převedení přes hranici odložila kvůli počasí a strachu jít v noci přes les. Ta nejdříve odmítala spolupracovat, protože se domnívala, že policie vyšetřuje ilegální průchod přes hranice. Když se pak dozvěděla, že její příbuzní jsou mrtví, dala vyšetřovatelům Pilčíkovu adresu. Proč zrovna Pilčíkovu adresu? No, jsou dva důvody. Ten zřejmý je ten, že právě Pilčík byl ten, kdo je měl převést. Nicméně ten druhý, zajímavější důvod je ten, že příbuzné chodili dopisy, ve kterých se psalo, že v pořádku dorazili do Bavorska a že se mají dobře a že pozdravují. Nicméně právě Pilčík byl ten, kdo jí ty dopisy nosil. V domě Huberta Pilčíka byly nalezeny zbraně, velké množství šperků, mezi kterými byly i šperky Renáty Balejové. V kůlně byl nalezený schovaný prostor, ve kterém byly uloženy kufry s oblečením a obuví, které patřily obětem. Dále policie našla v hromadě popela ohořelý občanský průkaz osoby, kterou měl Pilčík údajně převést přes hranice. Nic, co se v Pilčíkově domě našlo, nezbudilo právě takovou kontroverzi jako jedna věc. Jednalo se o zvláštní mučící přístroj, který si zhotovil na míru. Dřevěná deska s koženými pouty, které dominovala dřevěná krabice s dvojitými stěnami, které byly vyplněné hadry. Víko bedny bylo opatřeno kovovou trubičkou pro přívod vzduchu, kterou musel mít vězněný či vězněná v ústech. Tohle mi připomíná film Sol, hra o přežití. Nicméně, kdo musel nosit tuhletu krabici? Nosit ji musela 12-letá dívka Daniela, jinde uváděná jako Dagmar Balejová, neteř Renáty. V tomto mučícím postroji byla 12-letá dívka připoutaná až 16 hodin denně. Dívku Danielu držel Pilčík v kozím chlívku. Tím, že byla spoutaná a uvězněná v mučícím postroji, si na ní mohl Pilčík vybíjet své zvrácené sexuální choutky. Zneužíval ji, znásilňoval. Díky bedně s dvojitými stěnami tak nebyl slyšet zoufalý křik znásilňované dívky. Kromě toho ji Pilčík nutil psát dopisy příbuzným, že všichni dorazili v pořádku do Bavorska. Milá teto... Piš! Říkám ti piš! Ne... Tak dělej! Milá teto! Koukej psát, nebo uvidíš. Milá teto... A
co dál? Mám se dobře, pozdrav z Bavorska. A kde je děda a teta? Děvenko, buď ráda, že jsi ještě naživu. Jívku prý vidělo i několik sousedů, protože jí pilčík někdy v nepřítomnosti ženy pouštěl. Vyšetřovatelům se jí podařilo najít živou, ale hodně podvyživenou a v dost špatném psychickém stavu. Hubert Pilčík ji měl v úmyslu zabít až později. Usvědčený Pilčík s policií nespolupracoval. Zapíral a přiznával se k vraždám lidí, kteří ještě žili, anebo naopak zapíral ty, které prokazatelně spáchal. Obecně se mu výpovědi pletly a nekorespondovaly spolu. Pilčík byl nakonec obviněn z pětinásobné vraždy, všeobecného ohrožení, napomáhání nelegálnímu útěku, nedovoleného ozbrojování, znásilnění, omezování osobní svobody, týrání svěřené osoby, ohrožení mravní výchovy mládeže, podvodu a krádeže. Zůstává však stále velká spousta nezvěstných lidí, které se nepodařilo najít. Krátce poté, dne 9. září 1951, totiž spáchal ve své celé sebevraždu. Svůj život ukončil prostřednictvím dvou svázaných kapesníků, na kterých se oběsil. Jo, takový byl příběh strička Huberta. Nicméně, teď mám ještě pro vás pár zajímavostí k případu. První fakt je, že jeho hlava je uložena v Plzeňském ústavu soudního lékařství. Další zajímavostí je to, že Pilčíkův případ byl inspirací pro epizodu Bestie v seriálu 30 případů majora Zemana. Když mluvíme o filmech, tak případem byl inspirován i film Kráska a netvor 1950 z roku 2010. Zde bylo Pilčíkovo jméno změněno na Sivok a v hlavních rolích se zde objevily Klára Isová a Tomáš Töpfer. Pokud nejste na filmy, ale spíš na knížky, tak případem je volně inspirovaná kniha Vězněná českého spisovatele Pavla Renčína. A pokud nejste ani na knížky, ani na filmy a prostě jenom rádi posloucháte rádio, tak vám doporučuji to, co zpracoval Český rozhlas. Případ jako detektivku s odborným komentářem pod názvem Oběti strička Huberta odvysílal Český rozhlas v rámci historie českého zločinu. Mimochodem, z toho jsem také čerpal. Pokud si třeba chcete přečíst o tom, jak se Pilčík s obětma seznámil, nebo celkově si projít tenhle případ dopodrobna, tak v popisku máte doplňkovou literaturu. No, a mně nezbývá nic, než vám poděkovat za to, že jste sledovali tohle video. Pokud byste měli nějaký nápad na dalšího sériového vraha, popřípadě na jiné video, které bych měl zpracovat, tak mi ho můžete napsat do komentářů, popřípadě mě sledovat na Instagramu nebo na Facebooku. Tak jo, já vám děkuju a uvidíme se u dalšího videa. Zatím se mějte a ahoj. Moment, teď jsem si uvědomil, že mě na YouTube sleduje 90% lidí, kteří ještě u mě nemají odběr, takže prosím, pokud to ještě nemáš a tyhle videa tě zajímají, hoď mi ho tam, moc mi to pomůže. Tak jo?